Začínáme pravá 1 přes horizont, váš levá 3 in, do pravé 6 minus, značka Open 50, kopne za 20. To už stejně nepomůže. 10. Pravá 1 přes horizont, váš levá 3 in, do pravé 6 minus, značka Open 50, kopne, levá 6 minus, tač otevře Open, váže levá 3 plus tač, kopne, 54, pravá 3A kolej, 50, pravá 5 minus Open, 104, levá 7, značka tač, 30, pravá 4 minus, značka tač Open, váže horizont, do levé 2 zůstaň na skok, do pravé 2 minus, značka zůstaň, do levé 2 minus, značka, do pravé 3 plus tač, do levé 1 přeskok středem, 20, levá 2 minus, do pravé 2 kolej, 102, levá 1 štěrk přes skok, do pravé 3 tač na kolej, 30 sklo, pravá 5 a přes horizont Open a 2, do levé 3 značka přes horizont otevře dlouhá Open, váže pravá 1 tač, 61, pravá 3 Open na horizont, 102 oči, pravá 2 možná tač na horizont pro brzdi, do levé 4 minus kolej značky čumí, váže pravá 4 plus A značka Open, 50, skok středem, do brzda 50 štěrk, levá 7 minus 4 zůstaň, váže pravá 8 minus značka čumí, 102 kolej, levá 6A přes hranu, do pravé 3 kat, do levé 7A značka štěrk Open, 100 kope, pravá 4 in, značky kope Open, do levé 3 plus na značku Open, 40, pravá 1 přes horizont, 152 oči, brzda pravá 1 přes horizont 30, levá 6A za strom Open, 62, pravá 1 in, 50, levá 1 ven, váže levá 3 plus na značku přes horizont Open, do pravé 1, 104, levá 2 minus na značku, váže horizont, do pravé 2 značka in, do levé 5 plus značky Open, 50, levá 2 značka, do pravé 5A a 6A značka Open, 200, a levá 5A značka, do pravé 4A otevře, do levé 3 značka in, váže pravá 5A Open, 121, levá 1, 100, malý do levé 2, 154, pravá 3, větve Open, váže pravá 2 za horizont Open, 60, tma, pravá 3 in, přes horizont delší Open, 120, levá 3 tač ven a 2 Open, 150, levá 4 přes horizont značka Open delší, váže pravá 3 in delší a 3 minus tač Open, 120, pravá 1 na horizont vlevo 60, brzda pravá 2 minus značka zůstane přes horizont, váže levá 5 minus a značka Open, 100, horizont vpravo, 201, brzda pravá 2 přes horizont ven 40, pravá 7 plus A balík, do levé 5A značka, 60, pravá 4 minus značka Open, váže levá 2 in přes malý, 60, pravá 1 přes horizont a 1 přes horizont vpravo, 51, do levé 2 minus značka Open přes horizont, do pravé, váže horizont vlevo, váže pravá 4 plus in Open, do levé 2 minus značka Open, 121, brzda pravá 1 ven 50, pravá 6 na druhou Open, váže levá 1 přes horizont, váže horizont vlevo, 122, 4, do pravé 4, 5 minus zůstaň, 31, do levé 7, 8 zúží Open, 51, do pravé 4A neřeš ven, a utáhne 6 minus A Open sumpu, 40, levá 8A značka zúží, do pravé, váže levá 4 tač přes hranu značka, do pravé 3 minus tač Open,
do levé 2 touch přes malý, do pravé 3 plus značka Open na horizont, váže pravá 2 značka přes malý, 120, pravá 6A zůstaň, váže levá 4A přes hranu ven, váže levá 6 značka Touch Open, do pravé 3 minus značka Open, váže horizont vpravo, do levé 4 plus touch delší Open, 50, pravá 3 plus na značku Open, do levé, 40, levá 1 přes malý 60, levá 4A pouze touch přes malý Open, váže pravá 3 přes horizont cíl Open, váže levá 4 touch Open, a se mi to nepovedlo zmačknout, sakra.